Koncem léta proběhl v jižní Francii zajímavý potápěčský závod. Proběhl bez diváků, neboť prostředí, ve kterém se konal, není tak úplně přístupné všem, kteří by závod rádi shlédli. Vše vzešlo z akademické diskuze o tom, jak rychle se pohybuje potápěč v zatopené jeskyni silou vlastních ploutví a vlastního těla ve srovnání s potápěčem používajícím podvodní skútr. Celý průběh jsme pro vás dokumentovali. Abychom zajistili dobrou pozici pro porotu a pořídili obrazovou dokumentaci, přistoupili jsme k celé sportovní události se vší důsledností v přípravě. Na suchu jsme se cvičili startovní pozici, místo pro rozhodčí i filmový štáb. Nyní jsme se již přesunuli na startovní pozici závodu na 180 metrů a sledujeme oba borce, kteří právě vystartovali. Pravidla soutěže jsou jasná. Potápěč se žlutými ploutvemi smí využívat jen sílu vlastního těla, zatímco potápěč s červenými ploutvemi smí využívat jen rychlosti skútru. Nyní, kdy sledujeme oba závodníky v první polovině trati, jsou síly vyrovnané, ačkoliv potápěč se žlutými ploutvemi místy s převahou vede. Za zmínku stojí věkový rozdíl obou sportovců. Závodník s červenými ploutvemi běžně soutěží ve svěží kategorii 30-, zatímco sportovec se žlutými ploutvemi se letos nominoval do elitní ligy zkušených 50+. Mezi oběma je tedy věkový rozdíl 22 let, nicméně chuť soutěžit a radost z potápění mají oba na maximální úrovni. I to je důvod, proč porota povolila oběma sportovcům start ve stejné disciplíně. Tvar trati místy neumožňuje oběma potápěčům plavat vedle sebe. A tady jsme svědky diskutabilního použití ploutví borcem v červeném dresu. Nechme na porotě, zda vyhodnotí kopy ploutvemi jako nedovolený podpůrný prostředek vedoucí k diskvalifikaci závodníka, nebo zda situaci vyhodnotí jen jako korekci směru nutnou vyhnutí se střetu s druhým závodníkem. Tady závodník s červenými ploutvemi získal malý náskok. Všimněte si množství bublin potápěče se žlutými ploutvemi. Jistě by bylo zajímavé mu teď změřit hladinový ekvivalent spotřeby dýchací směsi, tzv. SAC. Ale uvidíme, zda, jak se říká ve sportovní terminologii, chytne druhý dech a bude rozhodovat cílová rovinka. Ta se právě blíží, oba závodníci mobilizují maximální síly a jsme svědky strhujícího souboje v cílové rovince. Vzadu již prosvítá ústí jeskyně do jihofrancouzské řeky Selé. Závodníci jsou v cíli. Souboj byl vyrovnaný a o vítězi bude rozhodovat komise rozhodčích po analýze záběrů z cílové kamery. Oba potápěči si sportovním podáním ruky navzájem gratulují a děkují za účast. Pokud chcete vědět, jak celý souboj dopadl a kdo byl vítězem, přihlaste se do kurzu jeskynního potápění v Kapr Divers. Prozatím se s vámi loučíme heslem zakladatele novodobých olympijských her barona Pierre de Coubertina: není důležité vyhrát, ale bojovat čestně a zúčastnit.